Vítejte u sledování pořadu Máte 5 minut. O víkendu Rusko zažilo velmi dramatické chvíle. Zbouřil se šéf a zakladatel Wagnerovy skupiny Jevgenij Prigožin. Jak se na tuto situaci dívá český europoslanec Tomáš Zdechovský? Na to se již ho budu ptát ve studiu. Dobrý den a vítejte u nás. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pane europoslanče, jak se na tuto situaci díváte? Tak Prigožin se utrh z řetězů, on už se utrh dávno. Myslím si, napadnout jakoukoliv zemi za pomoci soukromé armády se ukazuje jako velikánská chyba. Prigožin se osvědčil při masakrování lidí ve Sýrii, při udržování klidu. Osvědčil se při udržování klidu v Libii, ale na to, aby vedl válku a vlastně vstoupil do toho vedení války, prostě neměl. A začal Rusku, a řekl bych konkrétně prezidentovi Putinovi, přerůstat přes hlavu, co se ukázalo v momentě, kdy dostal informaci, že se chystá na něj zatykač a že vlastně zbytek té jeho armády, která v posledních měsících utrpěla obrovské ztráty, tak bude přičleněný k oficiální ruské armádě. Co to tedy značí a vypovídá o ruském velení armády a i o Putinovi? Putin je slabý. Ukázalo to, že Putin už nemá sílu, že je výrazně oslabený, že to, jakým způsobem a jak rychle ta Wagnerová armáda, soukromá armáda, žoldáci vlastně postupovali, ukazuje na to, že v současné době je nemá co zastavit a že nebýt toho, že se domluvili na nějakém klidu zbraní, a obsah té domluvy neznáme, tak Prigožin mohl dojít až k Moskvě. Tam je otázka, jak by to vypadalo v Moskvě nebo co by se tam stalo, ale ukazuje se, že Putin je opravdu velmi slabý a nemá situaci pod kontrolou a určitě ji nemá ani pod kontrolou Šojgu a ani Gerasimov. Překvapilo vás, jak se ta situace vyvinula? Přece jenom ten nástup Prigožina byl masivní a potom pár kilometrů před Moskvou, 200 kilometrů před Moskvou se rozhodl zastavit a vrátit zpět. Nepřekvapilo. Myslím si, že první ukázka byla na základě toho, jakým způsobem ruská osvobozenská armáda působí na ruském území a je tam schopna provádět poměrně velmi kvalitní a velmi dobře organizované výpady proti ruským ozbrojeným silám. A spíš se ukazuje to, že opravdu Rusko po této válce vyjde slabší, výrazně oslabený a otázka to, jestli opravdu budeme znát Rusko třeba za 5-6 let takové, jaké je dneska. Já si myslím, že ty hranice Ruska se výrazně změní. Co to znamená pro Ukrajinu, tyhle dramatické víkendové události? Ukazuje se především to, že Ukrajina má velikánskou šanci na to, aby se stala teďka, bych řekl, tím, kdo diktuje tempo vlastně vojenských operací a myslím si, že Ukrajina výrazným způsobem i postoupila a postoupí v neprospěch ruských vojsk. Ono už během víkendu jsme to viděli, jakmile se rozšířila zpráva o tom, že Wagner postupuje směrem na Moskvu, tak některé části fronty výrazným způsobem ovládla ukrajinská protiofenzíva. Ten postup o 1,6 kilometrů třeba v neděli některých vojenských jednotek, ten je nevídaný a bylo to vlastně za ty první a druhý linie vojenské obrany. Já myslím si, že to ukazuje to, že opravdu Prigožin výrazným způsobem rozložil i morálku uvnitř ruských vojsk. Pojďme teď nahlédnout na situaci na Ukrajině z evropské perspektivy. Minulý týden se schválil 11. balíček sankcí namířených proti Rusku. V čem se liší tenhle 11. balíček oproti těm předchozím? Tak 11. balíček, ten nesměřuje přímo na ruské firmy, ale směřuje na ty, kdo Rusku pomáhají a vlastně jeho hlavní cílem je to, aby opravdu Rusko zůstalo izolovaný a aby výrazným způsobem nebylo schopný
obcházet sankce Evropské unie. Ten balíček už byl potřebný, o to těch opatření už se mluvilo při 8. balíčku a 9. Teďka je 11. Jsem rád, že jakoby dopad, ale my musíme už dneska a připravujeme vlastně i 12., 13. a 14. balíček, ty jsou rozdiskutovaný a v tom dalším balíčku musíme ještě se zaměřit na lidi, kteří jsou spojení s válkou. A to si myslím, že je dneska klíčové. A proč to tedy nejde udělat všechno najednou? Proč se bavíme o 12. Balíčku sankcí? Proč prostě nejde udělat jeden velký balíček sankcí, který by výrazně poškodil Rusko? Protože nechceme výrazně poškodit ani evropské firmy. Jsou některé vlastně segmenty, kdy nejsme schopní třeba rychle nahradit ruskou ocel nebo ruské průmyslové výrobky, ruské vlastně zdroje surovin. Takže jakmile Evropa bude připravena a ty dodavatelé těch surovin budou připravení, tak samozřejmě se objeví vlastně ten zákaz v dalším balíčku a to oslabuje ruskou ekonomiku. To je prostě vidět. Já jsem minulý týden byl v Turkmenistánu a ten obchod s Ruskem výrazně padá a Turkmenistán v současné době podepisuje jednu smlouvu za druhou s celým světem. To znamená hlavně s Čínou, Indií a teďka i s Evropskou unií o spolupráci, protože vidí, že na ruské straně nebude schopen najít partnera, který by byl schopen třeba mu dodávat nejenom vojenský materiál, ale třeba i materiál hutní anebo materiál, který je spojený s konstrukcí budov. Vy jste před několika týdny byl na konferenci OECD, kde experti se bavili o tom, o sankcích namířených také vůči Rusku. Vy jste mluvil konkrétně o diamantech. Co jste tam zmiňoval? Já jsem zmiňoval to, že vlastně v současné době diamanty jsou obrovský zdroj pro státní pokladnu Ruské federace a ten obchod se neustále zvyšuje. Největší dovozce ruských diamantů je právě Belgie v Evropské unii. A zmiňoval jsem i to, že vlastně Prigožin a Wagnerová armáda je primárně dneska financována z obchodu s diamanty. Oni ho ovládli, ten obchod v Africe. A je důležité vlastně ten obchod zastavit a dostat ho pod kontrolu, protože to je nejlepší způsob, jak obcházet současné sankce Evropské unie. Je to tedy námět na další sankce, pro další sankční balíček? Já si myslím, že to je i námět na to, aby evropské státy a speciálně tohle z toho odvětví, které se týká diamantů, změnili přístup k tomu, jakým způsobem s nima obchodují. Ono samozřejmě diamant, když převážíte, tak ho nezjistíte. Ho můžete jednoduše ukrýt a můžete ho jednoduše převíst. A já si myslím, že to je spíš otázka teďka etická, hlavně na Belgii, protože ta cena těch ruských diamantů šla dolů a oni jsou schopní dneska dovážet výrazným způsobem diamanty právě z Ruska. Já si myslím, že to prostě je neetické a že to jsou krvavé diamanty, které jsou vykoupeny ukrajinskou krví. Dobře, děkuji vám za postřehy a naschledanou. Děkuju.